jeden z jeho starších bratrů. And they ran away from God. A the mother was a Christian, but the elderly brothers ran away from God. Takže matka sice byla křesťanka, ale všichni ti jeho starší bratři prostě utekli od Boha, vzdálili se. Some became addicted to drinking. Jeden z nich se stal závislý na alkoholu. Some became criminal. Jeden z nich se stal prostě zločincem. Some went to prison. A šel do vězení. And little Leo, a ten malý Leo, growing in this atmosphere, vyrůstal tady v tomhletom, v téhle atmosféře, v tomhle nastavení, tended at last in the same direction. A tíhl k tomu, že půjde úplně stejným směrem. He was a very strong fellow. A byl to dost takový silný, namakaný chlap. He was doing exercise also specially for fighting. A hodně cvičil, cvičil kvůli bojovým sportům. He had tremendous muscles. A měl krásné velké svaly. And he was a powerful young man. A byl to hodně silný mladý muž. But he used it for wrong purposes. Ale tohle to všechno použil pro špatný účel, špatný záměr. At the weekends when he had earned some money, na konci každého týdne, když si vydělal nějaké peníze, he would meet his friends, tak se potkal s kamarádama. They would go to bars and drink, a šli někam na party do baru a tam se prostě tam sexual pili. Adventures. Tam pili, prožívali různé sexuální dobrodružství. And when they had a little bit too much alcohol in the mind, a když byli opití, they would do some funny things. Tak dělali takové tu. They would do some funny things. A tak dělali různé v uvozovkách zábavné věci. Many times he had drunken too much. Spoustukrát se tak opil. And he did not pay his bill. Že prostě zapomněl nějak zaplatit. So he disappeared out of the restaurant. A tak prostě se vypařil z restaurace. And earlier or later the police got hold of him. A dřív nebo později si potom ho našli policisté. The judge sentenced him to prison. A soudce odsoudil, že musel jít do vězení. Because they had stolen and they had done criminal things. Protože různě kradli a dělali různé další věci. He came out of the prison after some time. A po nějaké době on se dostal z vězení. And he decided, I want to live another life. A rozhodl se, že chce žít jiný život. But he did not give his heart to Jesus. He did not give his heart to Jesus. Ale nebylo to tak, že by dal svůj život Ježíši. So in your own strength. Takže z vaší vlastní síly. You are addicted to your character, to your way of thinking and behaving. Jsme vždycky závislí na našem charakteru, na našich způsobech, jakými žijeme. And out of the emptiness of the heart, there come many longings that lead you into dangerous paths of the life. A z našeho srdce, z nastavení našeho srdce vychází spoustu věcí, které nás vedou do nebezpečí. So very quickly after even making new decisions, he was in the same condition than he was before he went to prison. Takže se sice rozhodl se sebou něco udělat, ale po nějaké chvíli, po několika a nějakém krátkém čase byl znovu tam, kde byl předtím. He repeated what he had done before. A znova opakoval to, co předtím dělal. Drinking, sexual adventures. Pil, různě si sexuálně užíval. Breaking in, stealing. Různě kradl. And the police caught him a second time. A pak ho chytili po druhé. And this happened even three times. A tohle to se stalo dokonce třikrát. But when he was the third time in the prison, ale když byl po třetí ve vězení, one day he hung at the iron fence and cried. You understand? He cried. Mm-hmm. Tak se prostě jednou, he was just with his hand. He hung at the iron. Yes. Ceiling. Tak se prostě chytl mříží křečovitě a začal plakat. And he said, when I come out here, a řekl, dostanu se odsud vůbec někdy. I will start a different life. Prostě začnu žít nový život. But a voice inside told him, ale najednou mu odpověděl hlas uvnitř jeho a řekl, no. Řekl, ne. When you come out, když vyjdeš ven z vězení, and you meet your friends, a potkáš se s svými přáteli, you will be the same like before. Budeš úplně stejný, jako jsi byl předtím. And he knew this voice was right. A on věděl, že to asi je pravda. He had no power to change his life by himself. On neměl žádnou moc tohleto nastavení změnit ze své vlastní síly. But the great thing is, his mother prayed for him.
Ale výborná super věc byla, že se za něho modlila jeho matka. And God hears prayers. Hallelujah. A Bůh slyší modlitby. And God had heard the cry of Leo in the prison. A Bůh slyšel, jak tam Leo plakal v tom vězení. Shortly after he had left the prison, after the third time, a krátce potom, co vyšel z toho vězení po třetí, he met by chance some people on the street. Tak se potkal úplně náhodou s nějakým člověkem na ulici. They were singing Christian songs. A tam ti lidi zpívali nějaké křesťanské písně. And he thought, what is that nonsense? A on si říkal, to jsou pěkný nesmysly. What's the matter with these young people? Co se s nima děje? And then someone of these young people came right to Leo. A potom jeden z těch mladých lidí přišel přímo za Leem. And God gave a word of wisdom to this young Christian. A Bůh dal takové moudré slovo do tomu mladému člověku. He addressed him and said, "Your life can be changed." A on přišel za Leem a řekl mu, "Tvůj život může být změněn." He did not know Leo. On Lea neznal. But God knew Leo. Ale Bůh znal Lea. And he used this young Christian. A on si použil toho mladého křesťana. To speak a prophetic word. Aby promluvil takové prorocké slovo. Right into the heart of this young man. Přesně do srdce toho mladého muže. He was shocked. A on byl najednou šokovaný. He said, how can my life be changed? A on si řekl, jak může můj život být změněn? He said, through Jesus Christ. Skrze Ježíše Krista. He started to laugh at him. Začal se tomu smát nejdřív. He thought that young man is crazy. Říkal si, že to je nějaký šílenec. How can Jesus change my life? Jak by Ježíš mohl změnit můj život? And he made a little bit fun of this young Christian. Trošku si z něho dělal legraci z toho kluka. But when he went away, ale potom, když odešel pryč, he had something seen. Tak něco uviděl. He had looked in eyes that looked different than the eyes of his friends. Uvědomil si, že oči toho křesťana byly úplně jiné než oči jeho přátel. He said, "These eyes are shining. They have something I don't have." A říkal si, ty oči prostě nějak moc zářily. Ty lidi mají něco, co já nemám. They had invited him to come to meetings like we have it here. A oni ho pozvali na takové setkání, které byly velmi podobné tomu, jako my máme dneska. Then he decided to go. A on se rozhodl nakonec, že tam půjde. He came once. Přišel jednou. Twice. Po druhé. Three times. Třikrát. I can't remember exactly, was it four or five or three times. Úplně si nepamatuju, jestli to přišel čtyřikrát, pětkrát nebo šestkrát. And he listened to the gospel of Jesus. A poslouchal tu dobrou zprávu evangelia. What you do tonight here? To v podstatě, co děláte vy dneska večer. He was introduced to a person that cares and waits for us. A byla mu představena osoba, která se stará a která očekává. To somebody that only out of love gave his life at the cross. Byl mu představen někdo, kdo z čisté lásky šel na kříž. Who took our iniquities and our pain and our sin and sorrow on himself. Kdo vzal naše potíže, náš smutek, naše hříchy na sebe. Who paid the price for each one of us. Kdo zaplatil cenu za každého jednoho z nás. So he made the door that we can come back to God. A on vytvořil, nebo on sám je dveřma, skrze kterýma my můžeme jít přímo k Bohu. His blood can cleanse our lives. A jeho krev může očistit naše životy. From every sin. Z jakéhokoliv hříchu. And he can set us free from each or any bondage. A může nás vysvobodit z jakéhokoliv svázání a závislosti, kterou máme. When he heard this message, a když on slyšel tady tuhle zprávu, he said to himself, tak si řekl, that if this is right, if this is true, jestli tohle to je pravda, it is what I'm seeking for. Tak to je asi to, co hledám. This kind of love and help. Tenhle ten druh lásky a pomoci. I haven't found in the arms of a girl. Jsem nikdy nenašel u holek, not žen, not with any man or whatever. U žádného člověka. And I will try it. A zkusím to. So the pastor gave an invitation to come and give life to Jesus. A tak ten kazatel udělal takové pozvání, že ten, kdo chce přijmout Ježíše, může přijít dopředu. As we will do tonight again. A to my dneska uděláme taky znovu. And Leo heard that and he came. A Leo tady tohleto slyšel a přišel. Together with a counselor or pastor, he in a prayer gave his life to Jesus.
A on společně s tím poradcem, s tím člověkem, který se mu věnoval, dal svůj život Ježíši. And Jesus accepted him that night. A Ježíš ho tu noc přijal. He was a strong smoker. Byl to velmi silný kuřák. A strong drinker. Byl to velmi silný alkoholik. But from that very night when he gave his life to Jesus. Ale od toho večera, kdy dal svůj život Ježíši, the desire for smoking and drinking was broken. A ho ta chuť po cigaretách a po alkoholu úplně opustila. His brothers who had not given their lives to Christ. Jeho bratři, kteří tohleto rozhodnutí neudělali, went through alcohol treatment. Procházeli a prošli alkoholovou léčbou. And when they came out of the treatment, a když se vrátili z té léčby, 3 days they did not drink. 3 dny potom nepili. And then they drank more than before. Ale potom začali pít ještě víc než předtím. They were not free. Nebyli svobodní. But when Jesus came in Leo's heart, ale když Ježíš přišel do srdce Lea, the devil's power was broken. Tak ďáblova moc prostě byla zlomena. You see, that's not religion. A víte, tohle to není nějaké náboženství. Jesus is reality. Ježíš je realitou. Shall we say that together? Mohli bychom to říct společně? Jesus is not religion. Ježíš není náboženství. Ježíš není náboženství. But he is reality. Ale je realitou. Ale je realitou. That sounds good. You take that with you. Můžete si to odnést sebou dneska. So later he went to a Bible school. A později se Leo dostal na biblickou školu. And we traveled together through Germany. A cestovali jsme spolu přes Německo. And in other countries. A do dalších zemí. And when he gave his testimony to the people. A když dával svoje svědectví, vyprávěl svůj příběh lidem. Many people were stirred. Spoustu lidí tím byli pohnuti. And they saw God is alive. A viděli, že Bůh žije. It is a difference if I'm religious. Or if I'm a believer in Jesus. Je velký rozdíl mezi tím, jestli jsem jenom nějakým náboženským člověkem, anebo jestli skutečně věřím v Ježíše Krista. If I have some kind of faith, or if I have Jesus. Nějaký druh víry, anebo pokud mám Ježíše. That's such a big difference. To je opravdu velký rozdíl. There is a heavenly Father, you may say. Mohli bychom říct, že je nebeský otec. There is a God, I believe you may say. Možná si řeknete, věřím, že je Bůh. Let me ask you the question. Ale nechte mě, abych se vás zeptal na jednu otázku. Has he become your father? Stal se on vaším otcem? Is he your God? Je on tvým Bohem? If not, pokud ne, this is your night. Tak tohle to je tvůj večer. To have an encounter with Jesus. Aby jsi se potkal s Ježíšem. Why did I tell you this story? Why? What did I tell you? Proč jsem vám říkal tady tenhle životní příběh? It is true. Je pravdivý. It shows what God can do in our times. A ukazuje, co Bůh může udělat v naší době. How great his love is. Jak velká je jeho láska. To set people free. Takže osvobozuje lidi. And bring them into a new reality. A přivádí je do nové reality. On a way of love and peace. Po cestě lásky a pokoje. And fulfilled hearts. A jak jeho láska naplňuje srdce. And the same is true for you tonight. A to stejné platí dneska večer pro vás. You can come to Jesus tonight. Vy dneska večer můžete přijít ke Ježíši. At the end I will show you how you can do that. A na konci vám ukážu, jak to můžete udělat. One more other example. A ještě jeden příklad vám chci dát. To show you that sometimes we have to go through deep valleys. Abych vám ukázal, že někdy musíme projít hlubším údolím. Like Leo in the prison. Jako Leo ve vězení. His mother was crying, not understanding what her son was doing. A jeho matka plakala kvůli tomu a nechápala, čím on musí procházet. But Leo needed this deep way. Ale Leo potřeboval tady tuhle tu cestu tím údolím. To become hungry for reality. Aby se stal hladovým po skutečné realitě. Not just for something that gives a little spoiled mind and forget some problems. Ne prostě po něčem, co navodí nějaký pocit pohodlně nějakou chvíli a pak to zmizí. God wanted him to become his son. Ale Bůh chtěl, aby on se stal jeho synem. And he knew if he goes through prison. A on věděl, že jestli Leo projde vězením, the third time, po třetí, his heart will cry for a change. Tak jeho srdce bude křičet po změně. For a total change. Po úplné změně. Not only for some little feeling better. Ne pouze potom, aby se nějak cítil líp. But for deliverance. Ale po vysvobození. Eternal life. Po
věčném životě. So his valley, a tak jeho údolí, his problems, jeho problémy, God used as a preparation, si Bůh použil jako přípravu, to let him find to God himself, aby našel Boha samotného. And some people here tonight, a někteří lidi, kteří tady dnes večer jsou, you have asked why did God allow this problem to touch our family or my life? Tak se ptáte, jak Bůh mohl dovolit, aby tenhle ten problém zasáhl mě nebo moji rodinu. Why has God allowed my marriage to break or my son to leave the home? Jak Bůh mohl dovolit, že já nevím, že můj syn odešel z domu nebo že se moje manželství rozpadlo? Why has this trouble and this pain come in my life? Proč? Jak mohlo tady tahle ta bolest, tenhle ten problém přijít do mého života? Only God can answer that question. Jenom Bůh může dát odpověď But na tuhle let otázku. Me ask you also something. Ale já se teď na něco zeptám vás. Could it be that without this problem, je to možná tak, že bez tohoto problému, you would not be here tonight. Že byste tady možná vůbec nebyli? You are seeking for an answer. Je to tak, že možná hledáš odpověď? And God wants to answer that question. A Bůh chce dát odpověď na tuhle otázku. And when he has been in the right place, he comes in the right place of your life and your heart. A když on přijde na to správné místo ve tvém srdci, you will look back and say, Lord, I needed that. Tak se možná potom podíváš na zpátek a řekneš, Bože, tohle jsem potřeboval. Maybe today you are in rebellion against God. Možná dneska si úplně prostě proti Bohu. In rebellion against your family member. Možná dneska si velmi nazlobený na někoho z tvojí rodiny. But it could be. Ale možná. That you needed this problem. Možná, že tenhle ten problém si potřeboval. This difficulties. Tuhle tu obtíž. That they become a chance for you to think about things that are more important. What you have had in mind until now. Aby si prostě mohla začít přemýšlet nad něčím, co je o dost více důležité. That you hear this message. Aby si mohl slyšet tady tuhle zprávu. That you allow God to invade your situation. Že můžeš nechat Boha, aby vstoupil do tvojí situace. And bring a change in your life. Přinesl změnu, skutečnou změnu do života. In your marriage. Do tvého manželství. In your relationships. Do tvých vztahů. In the problems, physical problems. Do fyzických financial problems. Do finančních problémů. God cares for anything in the life of his children. Bůh se stará o všechno, úplně cokoliv v životech svých dětí. I don't have the time tonight to tell you about so many blessings God has given to my wife and myself and our sons. A nemám dneska večer čas, abych vám vyprávěl o všech dobrých věcech, které Bůh dal mně, mojí ženě, našim synům. Besides Benjamin, I have three more sons. Kromě Benjamina mám ještě tři další syny. And what I've said concerning Benjamin is true for Matthew, for Andrew and for David. A to, co jsem řekl ohledně Benjamina, tak to platí i o Matiasovi, o Andrewovi a o Davidovi. They all are believers. Všichni čtyři jsou křesťany. And they serve God. A slouží Bohu. Three full time and one is in business. Tři z nich slouží dokonce v církvi na plný úvazek, pracují tam, a jeden z nich je v biznisu. Dva z nich jsou pastoři. And they love God. A milují Boha. They love their wives. Milují své manželky. Their children. Milují své děti. And I have four beautiful daughters. A mám čtyři krásné dcery. Not my own daughters. Ne úplně moje. Daughters-in-law. Ale řekne český snachy, že? And my wife and me, we love these daughters. A moje žena a já milujeme tyhle ty naše dcery. They love us when we see each other, we embrace each other. Vždycky, když se vidíme, tak se objímáme. Why? Proč? In their hearts and in our heart is Jesus. Protože v jejich srdcích, v našich srdcích je Ježíš. There's love. Je to láska. Forgiveness. Je tam odpuštění. Patience. Je tam trpělivost. Grace. Je tam milost. This is not because we are good. A tohle to není, protože by jsme byli nějak speciálně dobří. Because we allow Jesus to help us. Ale to protože jsme nechali Boha, aby nám pomohl se změnit. It's the presence of Jesus. Je to Boží přítomnost, Ježíšova přítomnost.
Let me share my personal testimony at this moment. Ještě vám chci říct svoje osobní svědectví. And then I come to the last point. A potom se dostanu úplně k tomu poslednímu. Invite people to meet Jesus tonight. Pozvu ty z vás, kteří budou chtít dneska přijmout. When I was a little boy, když jsem byl malým klukem, my parents were believers. Tak moje rodiče byli křesťané. They were singing and praying in our house. A v našem